ve úkolem cvičící jednotky a je ochrana vnějšího perimetru základny Bagram. Především naším hlavním úkolem je předcházet raketovým útokům na základnu. Vlastně tato jednotka má dnes poslední incident, takže pokud zvládneme tento incident, tak bude certifikovaná vlastně na další strážní jednotky. Borci, dejte ho bokem, přikryjte ho, jo? Posuňme ho dozadu, posuňme ho dozadu! Posuňme ho dozadu! Pojďme, sundáme mu tu vestu! Šup, zakrejte ho! Kontrola turniketu! Zlepšilo se dejkání! Zlepšilo se to, jo? Skokově. Dobrý, na. Řádek Tango dostal turniket, poloprodyšnou chlopeň, byla punkce hrudníku a na ty ruce má Izrael. Break. Kontrola, klopně.